Yeah, when? Like this. Ale buď tam opravdu, prosím tě. Já to držím. Že ono se může opravdu stát cokoliv. Nedělej zase kraviny, ale opravdu tam buď. Já držím jenom nohu, nic víc. No tak jako buď v postřehu i někde jinde i než nohu, třeba trup, kdyby bylo potřeba. Já to nevím, jestli bych ho chytil, tak buď. Stáhneš ho do záru vždycky, na tu zem, jako no, se nic... No, dopředu nespadne, to se nemůžu spíš sem. No to se mu nestane nic.